spočívá v tom, že my vám dáme nějaký úkol. Dáme vám potom třeba tolik peníze. Že třeba příklad. Jo, prostě jako takhle, jak ho prostě chytneš. A prostě to jako honění akorát na bobáku. A to nějaký peníze. Ne, jako zlobíte se, stačí víc. Ne, a my budeme pryč. Kurva. Že nechceme. A tak peníz, takže zadarmo, jako na drogu. Ne, jděte na, já vám koupím prostě medový důzročem, ale tak stačí jedno slovo, ale to je prostě pryč. Fakt, že ne, nebo jo, to je na vás. Fakt na vás, ale stačí každopádně říct jedno slovo, ale to je pryč. No to byla škoda, to na tvojí straně.